jak jít zpátky do sebe. Když si vezmete pět lidí a u každého jednu vlastnost, kter za, za kterou obdivujete, tak to jsou vaše osobní hodnoty. Když chceme mi někdo perfekcionista, tak jako můžu garantovat, že zemře jako nešťastný perfekcionista, protože nic perfektního neexistuje. Něco jiného je excelence. Ty lidi vlastně se snaží být každý den lepší verzí sama sebe. Když si představím tu vaši kariéru, vrcholový management, opravdu Bill Gates, Charles a podobně. A teď přišel ten down. Když jste v jámě, tak nesmíte dál a já jsem další tři měsíce kopal tu jámu. No, takže byla hodně hluboká a oni pak nevěděli v podstatě, když jsem se dostal do toho blázince, co se mnou. Pro vás už je to tak neudržitelný, že ty lidi si často sáhnou na život. Já si myslím, že to je špatně, ale rozumím protože jsem v té situaci taky byl. Když děláme něco, co nás baví a máme na to talent, tak je to super. Na druhou stranu, aby to do sebe takhle zapadlo, tak to někdy není úplně jednoduchý. A o tom se dneska pobavíme. Jak najít svůj talent, jak rozvíjet a na co si dávat pozor, abychom se v tom životě spíš nenatrápili, to všechno probereme s Honzou Lfajem. Sponzorem dnešního dílu je Brain Market. Pro mě osobně nejlepší český e-shop na doplňky stravy, to znamená vitamíny, minerály, proteiny v té nejvyšší kvalitě. A teď už jdeme na to. Pane Milfajte, bavíme se o smyslu života, že někdo ho najde hned a někdo ve 30, někdo ve 40 a někdo třeba nikdy. Jak na to? Jak ho najít? Je třeba si říct, že smysl života je vůbec motorem našeho života. Lidi, kteří mají smysl života, tak dlouho dělají tu činnost, ke který mají to emoční pouto a spravedle se dožívají i vysokého věku. Uh, dvě knihy, které bych doporučil našim posluchačům a divákům. Viktor Frankl, The Man Search for Meaning, Člověk hledá smysl. A Clay Christensen, Jak změříte svůj život. Hmm. O, o, tom smyslu života. A teďka, jak nejde ten smysl života. Uh, já jsem deset let pracoval po boku Bela Gatese, takže jsem s ním hodně mohl komunikovat a tak dále. V tu dobu on byl jeden z nejslavnějších, byl nejbohatší, ale on mě řekl jednu zajímavou věc, že začal být víc šťastný, když ty peníze začal rozdávat lidem, kteří je opravdu potřebovali, ale rozdával je smysluplným způsobem pro něj. A já jsem o tom začal přemýšlet a zjistil jsem, že ty nejšťastnější lidi jsou ty, který udělá šťastným někoho jiného činností, který oni sami milují. My jsme se tady bavili o Jardovi Agrovi před chvíli, to byl Karel Gott a další. A teďka, jak ten smysl života, když tohle si řekneme, jak ho zjistit? Jo. Každý člověk se narodí s nějakýma talentama. Ty talenty vlastně jsou e, představovaný genama. Jo? Protože geny má každý, tak talent má každý. Tak si, že neptejme se na to, zda mám talent, správná otázka je, na co je ten můj talent. Jo? Představte si matici, kde tohle to jsou ty talenty. A já už od mládí jako dítě si zkouším ty talenty v různých činnostech. A tam, kde to nejvíc kliká, tak tam se ty lidi dostávají do takzvaných stavů flow, což jsou stavy, kdy dělám něco náročného, ale maximálně ten talent využívám. Ve sportu se tomu říká zóna, ale je to to stejný. Umělci tomu říkají umělecké vytržení, ale je to pořád to flow. Jo. Takže je dobrý zjistit, Jaký mám talenty a co mě za využití těch talentů nejvíc baví. Tak si představme jeden kruh talenty, druhý kruh, co mě baví. Jo. A ten třetí kruh, ten musí reprezentovat i ostatní lidi, jak jsme si řekli. Je to ten nejšťastnější člověk, který udělá šťastným někoho jiného činností, kterou on sám miluje. A ten třetí kruh jsou v podstatě vaše osobní hodnoty. Mhm. Protože my obdivujeme na lidech něco vlastně to nějaký jejich vlastnosti a to se pak potom stává postupně našimi osobními hodnotami. Takže když si vezmete pět lidí a u každého jednu vlastnost, za kterou obdivujete, tak to jsou vaše osobní hodnoty. Osobní hodnoty jsou určitý kotvy našeho vztahu k těm ostatním lidem, protože ty lidi, mozky lidský, nemají rádi změnu. Oni mají hmm. rádi, když ty ostatní lidi jsou předvydatelní, že můžeme předvídat, jak se budou chovat. A ty naše hodnoty jsou vlastně zásady a říkají, ano, on se bude chovat, když je spravedlnost, spravedlnost jeho osobní hodnotou, tak tady to bude vždycky spravedlný. A tam, kde se protnou ty tři kruhy, tak to je vlastně smysl našeho života. Já jsem si třeba dlouhou dobu myslel, když jsem pracoval v Microsoftu, že prostě smysl mýho života je být jako skvělý manažer a takovéhle věci. A pak jsem pochopil, že to tak není. Je za třeba dramatických okolností, kdy jsem měl půl roku depresi, že vlastně proč jsem dosáhl nějaký úspěchy v Microsoftu, ale celkem i potom, je to, že se snažím prostě odemykat potenciál těch ostatních lidí. A mě to strašně nabíjí. začíná to u těch dětí a končí to u těch lidí, kteří dostávají medaile na, na Olympiádě. Mě tohle ohromně nabíjí, to odemykání lidského potenciálu. Zní to jako kliše, ale je to tak. Já musím sám nejlíp vědět, co mi dává ten náboj. Jo. Takže tohle je smysl mého života. Jako pomoc najít prostě uh, lidem to, aby, aby vlastně pochopili, kdo jsou, aby mohli zjistit, kým být mohou. Jo. Že moje heslo je vždycky to anglické be more of who you are, buď víc tím, kým jsi. Protože v momentě každý z nás je vybavený nějakýma talentama. A my často, ať už je to výchova nebo škola, tak se nás snaží přehodit na úplně cizí kolej. Prostě, jo. Hmm. A potom jako svět je plný kopí, ale jenom ty originály ho mění. Jako, jo, ten svět prostě. Krásně, jenom originály mění No, ano, ne? ano, Svěde plný kopií, kopí, originály píšou historie, to jsem někde jako řekl. No, Máte no, no. perfektní moto. Já ale přemýšlím o tom, mm -hmm. jak je těžké tohleto v sobě najít, tu autenticitu, protože žijeme v době, kdy Instagram, člověk dává jenom to nejhezčí ze sebe, mm -hmm. a jsou na něho nějaké očekávání, bydlíte na vesnici, tak se říká, bacha, co si u nás budou myslet, sousedí a tak dále. A to všechno nás mění, mění do nějakého do tvaru, radši nic nedělej, ať něco nepokazíš. Jak jít zpátky do sebe, abych poznal doopravdy, kdo jsem, jak jsem a jak budu šťastný v tom autentickém životě. Paní profesorka Dveková ze Stanfordské univerzity, univerzity pardon, a její tým tak vlastně hovoří o fixní myšlení a to je to, co říkáte vy, co si řeknou ty ostatní lidé. Jo. Buď mu a mám všechno, a pokud nemám všechno, tak jsem úplný loser. Začalo se tomu říkat fixní myšlení, že jsme zafixovaní na ten výsledek. To druhý myšlení, takže chceme vlastně být perfekcionisti. A když chce někdo perfekcionista, tak jako můžu garantovat, že zemře jako nešťastný perfekcionista, protože nic perfektního neexistuje. Jo, všechno se vyvíjí, všechno se vyvíjí. Jo. To už říkal Budha. Něco jiného je excellence, a to je to druhý myšlení, tomu se začalo říkat růstový, že ty lidi vlastně se snaží být každý den lepší verzí sama sebe, hmm. že přijmou sami sebe a pak se snaží vlastně to zlepšovat. Yeah. Uh, otec Michaela Jordana mu ve 12 letech řekl, Michaela Jordana, pardon, Kobe Bryanta, uh, Michael Jordan byl další skvělý basketbalista, ale otec Kobe Bryanta mu řekl, já tě budu milovat, když dáš 0 bodů, hmm. stejně jako když dáš 60 bodů. A v momentě, kdy ten člověk má to růstové myšlení, tak úplně jinak přijímá chyby, selhání a tak dále, protože těma chybama se člověk nejvíc učí. Jo. Takový přísloví chyba se člověk nejvíc učí, ale je to pravda. Hmm. Protože když uděláte chybu, tak váš mozek vygeneruje takovou špičku neuroadrenalinu, stresový hormonu, která říká, tohle je důležitý, to si musí zapamatovat, abys tu chybu neopakoval. Jo. Takže takový to hoď tu chybu do koše, ten nesmysl. Vy to musíte zpracovat. Nelson Mandela říkal tohle. Buď vyhraju, nebo se naučím něco nového. Takže já jsem udělal takový jednoduchý nástroj na to, jak ty lidi posunou z toho fixního myšlení, jak jsou často vychovávaní v těch rodinách. Jakmile nemáš sami jedničky ze všeho, tak je to špatný. A rodina se soustředí na tu jednu dvojku. Jo? Hmm. Třeba jsem neuměl kreslit, to neumím do dneška. Ale tak, tak, to, tak to bylo prostě. Tak, a teďka ta, ten, ten nástroj. Každý večer si připomenout to, co se mi podařilo. Hmm poučit se z toho, co se mi nepodařilo a představit si, jak to budu dělat dál. A to, co to dělá, vy uzavřete ten den, ať tam bylo několik úspěchů, několik neúspěchů, to je jedno, uzavíráte ho. A to, co se stane, je to, že se vygeneruje dopamin. Dopamin je reward hormon, že vás pochválí, takový chválící, když něco doděláváte, ale současně vás motivuje k tomu v tom pokračovat. Takže vy budete mít chuť, řeknete si, ano, dneska byl lepší den, horší, to je jedno, ale pořád prostě jsem se posunul dál. A v momentě, kdy ten člověk se změní tím směrem, tak samozřejmě, já vždycky říkám, šampion nenávidí porážku, ale nepodělá se z té porážky. Jo. Vy nemůžete jako šampion, nemůže dělat to čtyři dny, Ježíš já jsem prohrál, co teďka bude, jo. ne. Ty, ty čtyři dny ty ostatní trénujou, jo. anebo se vzdělávají, když to <hým> nějaký vezme na kognitivní činnosti. Pro mě, jak se o tom teďka bavíme, jak to takhle krásně popisujete, tak v rámci přípravy jsem si od vás vzal krásnou věc. Zkus si to si to, kubo vypsat. Vypiš se na papír. Hmm. Tužka jo, jo, jo. papír, hmm. protože vy jste říkal, že ve chvíli, kdy člověk nad tím jenom přemýšlí, ale nepíše to, tak je tam pořád nějaký rácio a vymyslí sedm věcí. Ve chvíli, kdy se vypíše, tak už najednou naráží na nějaký limity, které ale pouští dál v tom vypisování, tak. takže přijde na deset věcí. Ano. Jak jste na tohle přišel? Já tohle je jedna. Já sleduju vlastně a jsme i v kontaktu. Jeden z nejlepších amerických neurovědců je Andrew Huberman, který má, já nevím, jestli, jestli ho znáte, ano, sleduje to skoro 5 milionů lidí třeba na YouTube fantazie. Jo. A ten právě říkal, já jsem se zajímal o to, jestli existuje nějaká sebeterapie. Uh -huh. Úplně jednoduchá. A tohle to mě na to dovedlo. Já prostě jsem za 30 minut se vypíšu o tom topiku. Nechám to uložit, den, dva, pak tam jdu a ono vlastně to podvědomí pracuje. A vy já si to potrhávám a hledám tam souvislost vzorce chování, proč jsem se zrovna choval takhle a, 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 a tak dále. A i, I ty vztahové věci se takhle dají řešit a to. A vy totiž, když o tom přemýšlíte, tak to tam nevysypete z toho mozku všechno prostě. Jo. Tak to je? Jo, jo. To už jsme možná ale v bodě, že už víme, co chceme. Hmm. Já bych se možná ještě rád dostal zpátky k tomu, že člověk je trošku ztracený, že přijde situace, kdy třeba je mu 30 po deseti letech mění práci, ví, že už ho ta práce nebavila a chce v životě změnu. Ale teď za váma přijde a řekne: Honzo, ale já fakt nevím. Hmm. Já fakt nevím. A logicky mu někdo řekne, tak musíš vědět, co tě baví. Ne. Ale on řekne, já fakt nevím. Tak. Uh... To, co já s nimi dělám na těch seminářích, tak v podstatě dopoledne, já jim říkám, jak funguje mozek, jak funguje stres, jak je rozdíl mezi logickou myslí a tou emoční a tak dále. A odpoledne oni si vyplní test galupu, který se jmenuje Strength Finder a který právě funguje tak, že oni tam vyplňují to, co preferují v životě. Je tam asi 200 otázek, takový půlhodinový test. A ten test vznikl tak, že Galup si vzal zhruba před 30 lety data za 40 let od lidí, kteří vynikli v nějakých činnostech a začali studovat, jak vzniká ten úspěch. A přišli vlastně se 34 talentama, obecnýma talentama. Mm -hmm. jo, jako. Takže tomu člověku to vyplivne pět nejdůležitějších obecných talentů, který má. Já to vysvětlím. Jo. Já mám talent na strategii, jo, Stejný talent má Jarda Svěcený, které je ale houslista. Já jsem to používal v biznesu. A stejný talent má David Svoboda, který byl mm -hmm. můj první sportovec a používá ho, nebo používal ho prostě ve sportu. Jo. Takže jde o to, že ty lidi zjistějí, co jsou jakoby ty jejich geny. Jo. A potom já je koučuju odpoledne a vyptávám se jich, jako, co by je mohlo bavit, co třeba dělali v mládí. Jo. Dám příklad, když někdo si v mládí hrál s Merkurem a nebo s Legem a stavěl nějaký stavby a vyjde mu talent, to budoucnost, to je v podstatě imaginace, tak se často ptám, a nebavilo, tak jak u těch dětí, tak u těch dospělých, a nebylo by tě prostě něco, kde využiješ tu kreativitu, jo, prostě tímhletím směrem designer, architekt, takovýhle věci. A dávám prostě spoustu možností, aby mi ty lidi řekli, jestli zažili nějaký situace, kdy byli v tom flow. Jo. Protože já je potřebuji, to nejde udělat tak, že je otestuju a řeknu, tohle to jsou ty talenty, budeš právník, budeš doktor, jo. budeš prostě inženýr, já nevím co. Ne, to tak nefunguje. A to právě některý lidi si to bláho myslí. Ten člověk musí spolupracovat a říct, co vlastně čím je inspirovaný, co ho dostává do toho flow. A já musím schopen říct, jak za toho, jaký on je vlastně, se dostávat co nejvíc do toho flow, to, co ho prostě baví, jak to využívat v tom, co ho baví. A kolikrát měl jsem tam paní, která 20 let měla účetní firmu, velmi dobře prosperující, a její manžel mě pak napsal, já jsem věděl, že když přišla z toho kurzu, že to bude všechno jinak. Jo. Za měsíc tu firmu prodala a maluje prostě, jo. už mhm. asi 10 let maluje prostě. Jo, ale jako, víte co, protože to je normální, že třeba nás něco baví a pak přijdeme do nějakého bodu, já bych ještě chtěl zkusit něco dalšího jo, prostě. A nebo, nebo vás to nebaví a vy to děláte jenom kvůli tomu, že je to dobře placený a to je trošku, té smůla pak v životě. No. Hmm. Na co se nejčastěji, nebo jaké jsou ty okruhy, co člověka může bavit, respektive ty talenty? Že bychom hmm. šli ještě o ten krok dál. Ty, ty, ty talenty jsou v podstatě... Takhle, jsou různé teorie, Galup má otestovaných asi 30 milionů lidí a dělali to psychologové, takže já používám tenhle test, dělám s ním a téměř 30 let. Jo. Ty talenty jsou v podstatě čtyři takové skupiny, jo. Ty těch 34 talentů se roz, rozhodí do čtyř skupin. První jsou ty vykonávací, že prostě jsem ten, který umí věci dělat, umí je dotahovat, jo, prostě začít dotahovat a tak dále. Ten další je ovlivňování lidí, což je velmi důležitý, jo, protože vy můžete umět věci dělat, ale když neumíte ovlivnit. takže je ovlivňovací. Další je budování vztahu a další je strategické myšlení. Jo. Takže je to udělané tak v podstatě a, a zase nemusíte mít talenty ve všem. Já třeba jsem měl talenty strategické myšlení a ovlivňování. Jo. A uh, já jsem byl schopen něco super vymyslet, nějakou vizi, přesvědčit ty ostatní lidi, aby šli za mnou, protože lídr není o toho, co má na vizici. Já jsem měl krásné vizitky, jo, prezident pro Evropu a takový, ale to je o ničem. Jo, jako. Musí se to naplnit. Ale lidi za váma půjdou tehdy, když věří v to, co věříte vy. Jo, musíte o tom přesvědčit. Takže jsem měl ty strategické talenty a ty ovlivňovací. Ale nejsem úplně nejlepší dotahovač těch věcí. Jo? Na to jsem měl vždycky někoho, já jsem mu říkal co-pilot, jako který, který, se mnou řídil to letadlo a který byl daleko lepší dotahovač mm -hmm. na to. Jo? Mě to baví rozjet, jo, ale jakmile se něco opakuje, tak to už prostě nejsem já tohle. A to je dobrý tohle vědět, protože my, a o tom je ta síla toho Týmu, že my prostě často potřebujeme ty ostatní lidi, protože oni jsou k nám komplementární. Jo? Jako. Vy budete pokryvat moje slabiny a budu pokryvat vaše. Je tam prostě ohromná synergie. A pokud budeme mít šéfa, který nás bude inspirovat, že budeme věřit v to, co věří on, jo? Že, že budeme věřit i jeho vizi, no tak za ním půjdeme. A takhle fungují nejmodernější a nejlepší organizace, ať jsou to prostě ve fotbale, anebo je to velká firma. Ty principy jsou stejný. Je tady to téma slabiny a ten strach z toho zjištění, často ten důvod, že ten člověk nepřijde? Že má strach, že vlastně se mu nechce jít do těch slabých vod, kde není, není silný? Uh, je, je, to tak, ale jako ideálně by to mělo být tak, že ten tým nebo ta celá organizace by měly využívat to nejlepší, v těch lidech. Uh -huh. Já jsem tuhle filozofii poprvé použil v Microsoftu před 24 lety, kdy jsem podědil tým střední a východní Evropy, který deset let předtím byl takový průměrný až podprůměrný. Uh -huh momentě, kdy jsme ty lidi otestovali, řekli jsme, tohle to seš ty, to jsou ty geny, tohle je popis práce, pojďme se bavit o tom, jak to dá dohromady, co nejlíp. Tak ten tým byl čtyřikrát za sebou nejlepší tým na světě, úplně ve všech parametrech. Jo. Protože vy, vy, potřebujete, vy přece nedáte brankáře prostě do útoku a útočníka do brány. Jo. Některý, některý to umějí možná, ale to jsou výjimky. Vy, vy se snažíte využít to nejlepší, v těch lidech. Bohužel ale, když se podíváme na nějaký data, tak dítě třeba, když dostane jedničku nebo Ačko v Americe, nejlepší prostě známku, tak rodina tím nejlepším předmětem tráví 7% času, tím nejhorším 70% času. Protože A teďka proč? Jo? Protože oni nás ve škole učejí vlastně to, co je okolo nás, ale neučí nás to, co je uvnitř nás. My máme takzvanou uh, negativní předpojatost, jo, negative bias. Ta, my máme schopnost desetkrát rychlejc vyhledávat negativní věci, než ty pozitivní, protože ta amygdala, která je vlastně emoční část mozku, tak tady byla daleko dřív než neokortex, takže je desetkrát rychlejší. Ten neokortex to je takový profesor, který mu musíte dát nějaký čas, jako, proto je dobrý třeba, když vás někdo provokuje nebo pláce hnedka, protože to, je ta, to, to, to vás oplácí ta opice. Jo? Jakmile se nadechnete a vydechnete, tak dáváte šanci tomu profesorovi. Jo? A takhle funguje, mám nějaké negativní myšlenky, které se točí dokola, hmm. tak si musím říct, je to logický tohle to? mám na to nějaký důkaz, slouží mi to v tuhle chvíli, když ne, odjezd. Jo? Prostě většina myšlenek, kterými my máme, Uh, nevíme, jestli jsou nebo nejsou pravdiví. To dokáže rozlišit jenom ten logik, protože ta amygdala, ta emoční část mozku, její jedinou prioritou je přežití. Takže bere jakoukoliv myšlenku, co když se to možná naplní. Co si o nás řeknou ty ostatní lidé? Tomu se mimochodem říká FOPO. Jo? Fear of other people opinion. Co si o nás řeknou ostatní lidé? Protože Když ty lidi lovili a někdo udělal nějakou chybu a oni řekli, ty už s náma nebudeš lovit, tak on zemřel hlady. Uh -huh. Takže my si myslíme, protože my máme mozek lovce mamutů v podstatě. I když jsou tady umělá inteligence a další věci. Ale tak to je, hmm. že ten mozek se zas tak nezměnil. Tak my si myslíme, že že nás to může stát života chyba, ale to je důvod, proč ty lidi si ty chyby demonizují. Proč se toho jo. bojí. Kortizol a už je. to jede. Tak přesně tak. Jak, Jak s tím pracovat. Jak s tím pracovat, jako, jak, jak vůbec pracovat vlastně s nervozitou a se stresem. Je třeba si říct, a to je zase prostě taková trošičku, takový trošičku blud mezi lidma, který putuje, že stres je nebezpečný, jo, jako, a jo. je otázka, jaký stres je nebezpečný. Protože pokud si vezmeme ten stres, který prožívali naši předkové, oni přece lovili, pak si odpočali, lovili, odpočali si, jo, vy, když se vygeneruje ten kortizol a pak si odpočnete, tak vás to naopak posiluje. Vy se mm -hmm. vymaňujete mimo tu komfortní zónu a a, te, a podruhý, když jdete na ten lov, tak už nejste tak nervózní. Problém je chronický stres, kdy prostě lovíte, mm -hmm. lovíte, lovíte a pak jdete do blázince. Jo, v lepším případě, v horším je to ještě horší. Jo, jako. jo, a, a to je a to se stalo třeba mně, tohle z a, takže první věc, kterou je potřeba si uvědomit, že je rozdíl mezi akutním stresem a chronickým. Takže to, co je důležité, odpočívat, protože každý z nás, kdokoliv cokoliv dělá, je to úplně jedno, jestli, jestli jste ve škole, jestli pracujete nebo jste sportovci, tak jste vystavený dneska obrovskému tlaku. Za jeden týden váš mozek zpracuje tolik informací jako mozky našich předků před stolety za celý život. Jo. A to je vlastně exponenciál. Každý dva roky se to prostě zvedá. 18 24 měsíců, tomu se říká v zákon jo, v IT. Teďka dokonce říká, že ta exponenciála je desetkrát strmější s umělou inteligencí. A pokud to takhle je, tak my musíme ty lidi učit nejenom to, jak s těma technologiemi pracovat, ale jak s něma nepracovat. Jo. Prostě málo kdo třeba ví, že večer bychom měli mít zapnutý ty filtry, které blokují modré světlo, protože prostě... To zastavuje melatonin. Jo. Melatonin, uspávací hormon, když prostě tam není, nemůžete usnout. Jo. To, je, to je jednoduchá jako věc. Pak si váš mozek myslí o půlnoci, že je poledne a usnete ve tři. A, a nic si nepamatujete a ještě jste rozmlácený, protože ten hluboký spánek, který je nejvíc reprezentovaný na začátku, tak je důležitý. Takže to, takový to všeobecný povědomí je je dobrý tohle z toho mít. Jo. Že ten mentální odpočinek je stejně důležitý jako ten fyzický. A potom vlastně, co se týče té tý mentální odolnosti. Mentální odolnost je schopnost člověka podat optimální výkon i za velmi těžkých podmínek. Řeknu nějaký příklad. Můj přítel Jan Pirk, že je operatér velký, tak operuje stejně dobře, ať už je to úplně v pohodě ta operace, nebo jsou tam komplikace, mm -hmm. ten Pirk operuje pořád mm -hmm. stejně dobře. Proč to takhle je? To je prostě cvik, on tomu říká cizflajš, jo, Honza Pirk, že, že vlastně to jeho povolání je něco mezi mezi instalatérem a švadlenkou. Jo? A ono to je pravda. Jako jo. A teďka, co se děje? My, když děláme hodně často nějakou činnost, jako on třeba operuje 50 hmm. let, trénink. Tak, tak vlastně přesně tak, trénink, dovednost rovná se talent, krát to úsilí. Hmm. Takže když to úsilí je velký a hodně častokrát prostě, tak se stane to, že ty synapse, které reprezentují tu dovednost, synapse jsou spojky, které spojují neurony v hlavě, tak se do sebe zapouzří a vytvoří takzvaný mielin. A díky tomu mielinu ten člověk se stává odolnějším, že to může dělat i pod velkým tlakem. A je schopen to dělat rychle hodně, tu činnost. Jo. Takže to, jsou, to, je, to, je, to je taková věc. To U sportu to je stejný. Mhm. Ten Djokovic, já když jsem se s ním bavil, on dokáže vlastně ten minulý míč vytěsnit, jako kdyby ho odehrál před 20 lety. Jo, prostě. Protože on ví, ten minulý míč je započítaný v tom skóre. To už nezměním. Já změním ten další a to změním tím letím přítomným okamžikem, tím letím míčem, který budu hrát teď. Jo. A teďka, jak na to, jo, hmm. prostě. Hlava a tělo jsou propojený. A propojují je vlastně hormony, které se generují. Takže si dáme nějaký příklady. Hlava funguje v zásadě jako chemická továrna. Vy když děláte něco, prostě, co vás baví, kde je dobrý tým a tak dále, tak se generuje endorfín, dopamín, když je to dobrý tým, serotonin, oxytosyntéta, ta sounáležitost a, a důvěra. A tohle má velmi dobrý dopad na to tělo, ale i na zdraví, protože to zvedá prostě vlastně imunitu tyhle ty hormony. Mm. Když je to obráceně, jsou tam toxické vztahy, děláte něco, co vás nebaví, nedaří sám a tak dále, tak je to ten kortizol a často je to o tom e, chronickém stresu. A pak to má velmi negativní vliv na to tělo. Jo, prostě. Takže když ten sportovec nebo jiný je schopen si udržet v pořádku hlavu, tak se to přenáší i na ten výkon, ale v obráceně. Jo. No a teďka, teďka, co platí jakoby v obráceně? Jo? My můžeme trošičku prostě ošolichat to takzvaně jo, tím tělem. Protože já říkám jednu věc, šampion se cítí jako vítěz, i když momentálně prohrává. Ten Pir, když je tam třeba ta komplikace, tak momentálně prohrává, ten Djokovic může pro... jo, jako. A teďka, jak, jak se to dá udělat? Dá se to udělat tím tělem. Protože první jazyk nebyla mluvená řeč, ale řeč těla. Takže my máme zakódovaný to, je, když já udělám takovýhle gesto, tak to je poraženecký gesto. Zkuste si říkat, jsem šampion. Jsem šampion. Jo, tak tomu nebudete věřit. Mm -hmm. no, prostě. Když se říká říkat, jsem loser, jsem loser, tak tomu taky nebudete věřit. Jo. To je, tomu se říká kongruence, když tělo a mysl jsou v souladu, nebo inkongruence. A takže, když vy se postavíte rovně, nebo se aspoň napřímíte, mm -hmm. tak za 30 až za 60 vteřin, Vyjede ten výkonový hormon testosteron o 20%, kortizol, stresový hormon o 25% dolů a schopnost riskovat jde o jednu třetinu nahoru. Ej mikady profesorka hmm. Amy mikady to dělá, tohle z ty věci. Takže vy tím, vy tím tělem můžete přerazit to momentální skóre, že se cítíte. Proto já třeba říkám tenistům a sportovcům, paradoxem sportu je to, že vy se nejvíc musíte pozbuzovat, když se vám nejmín daří. <laughs> Protože když se vám daří, tak ta příroda se o ty hormony je, postará. Je. Jo? A když se vám nedaří, tak prostě přes to tělo se do té hlavy dostanou tyhle ty hormony. Djokovic v roce 2021 prohrál první set ve finále French Open s nadalem 6-0, ale ten člověk tam chodil jako lev pořád. Tak to je přesně ono, tohle. To se dá naučit, to se dá naučit i, i ty děti. Protože vtip je v tom, že náš dech a tělo jsou vždycky v přítomný okamžiku. Jo? To nám pomáhá mm -hmm. k té koncentraci, ale hlava 60% času my bloudíme v minulosti mm -hmm. nebo v budoucnosti. Jak mi ale hlava se může soustředit v jednu chvíli jenom na jednu myšlenku. Takže vy, když se soustředíte na nádech a výdech a nebo na to tělo, No tak nemůžete přemýšlet o tom, ten minulý míč jsem zkazil, jo? nebo je tady prostě zase komplikace při této operaci. Ne, vy se soustředíte konkrétně, že tím skalpelem musíte udělat tenhle řez. To mám zjištěný tady, to vodněji, to my se známe. Jako... <laughs> takže, takže tohle nedělat. A ten nádech a výdech je důležitý z toho důvodu. My, když jsme ve stresu, tak se vám blokuje bránice, to je jeden z průvodních jako jevů, a proto taky lidi, který mají hodně často stres, tak mají pak problémy se žaludkem, protože bránice vlastně umožňuje dobrý trávení. Když se nadechneme a vydechneme, tak to je signál té opici, nebezpečí po minulo, lvy a tygři. Jo, to je z té je, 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 je. Lovcům mu tu jsou pryč a vy se sklidníte. Taky. Než půjdeme dál, tak pro vás mám zajímavou věc. Dnešní díl je hodně o tom, jak poznat sám sebe, ale taky, jak funguje naše tělo. A proto, jestli je tohle téma, které vás zajímá, tak se určitě podívejte i na www.brainmarket.cz. Já osobně tady zrovna teď testuju Zinek, protože všechno prostě nejde dostat přirozeně z jídla, i když člověk hodně upraví ten jídelníček, tak například zinek, který podporuje imunitu, já doplňuji tímto způsobem. A druhou věc, kterou teďka testuju, tak je D, protože přece jenom je zima a ze sluníčka toho tolik nedostaneme, proto D spojené s káčkem právě od Brain Marketu je něco, čemu já teď věřím a co mě dává baterky do těch lednů. Jestli plánujete doplnit zásoby i vy, tak máme domluvenou slevu 10% pro fanoušky Inspira, stačí zadat kód INSPIRO10. A teď už pokračujeme v dnešním rozhovoru s Honzou Milfajtem. Je jenom těžký, jestli se ještě v dobrým smyslu mm. manipulovat sám a říkat si to dáš, to dáš, to dáš, ten dobrý mm. mindset, a nebo naopak to jako nechat tu emoci sebou projít, abych ji nějak zpracoval a šel dál. Uh. Já říkám lidem jednu věc, protože jako hodně lidí si myslí, že ty emoce jsou jako nějak zadrátované v té hlavě. A to není pravda. Jo. Emoce se tvoří. Jo. Protože dáme si situaci. Jo. Žádná situace nemá význam, dokud jí vaše mysl nepřiletí, nepřilepí nálepku. Jo. Americká námořní pěchota zjistila, že když řeknete vojákům, je to nebezpečný, kam jdete, kortizol, výkon dolů, je to, je to challenge, je to výzva, Testosteron výkon nahoru. Takže na slove, který používáme, strašně moc závisí. Jo. V momentě, kdy mám nějakou emoci, tak nemá smysl s ní bojovat, se, mm -hmm. se jí bránit. Důležitý je podle mě tu emoci přijmout. Já se přece cítím tak, jak se cítím. V momentě, kdy si to ale uvědomím, jo, tak si můžu položit logickou otázku. Když s tou emocí budu bojovat, tak prostě, jo, to je jako emoce proti emoci, mm -hmm. já to chci teďka přebít, teďka prostě nějaká, abych byl, se dobře a tak dále. Ne, já se nějak cítím a to přiznám, takhle se cítím. A logická otázka je, proč se cítím, jak se cítím. Mm -hmm. Něco to Pustilo, jo. A, a tímto zjistíte a, a v tom okamžiku jste schopný vlastně s tím už pracovat, s tou emocí. Jako. Je, je úplně normální já, já taky ne, většinu jako dne jsem prostě happy nebo tak, ale někdy jsem smutný prostě jo, a tak, ale vím, že to jsou emoce, že to je něco, že to je jako vítr, jo, někdy fouká, někdy ne, prostě jo, jako jo. jsme lidi. Jo. To, co je důležité vědět, ale je to že podle kanenmana který vlastně uh, uh, mu udělali nobelovku za nobelovu cenu za uh, behaviorální ekonomiku tak uh, on říká že 70 rozhodnutí lidských je emočních hmm. a já si myslím že to tak je prostě jo? a že, že na tohle si musíme dávat pozor že hodně ekonomů jako žije je v tom že člověk je zcela racionální tvor a my se nerozhodujeme racionálně. Jo. Já se snažíme věci, věci popisovat přesně, racionálně. Já když si kolikrát něco ale... kupuju, hmm. tak to, to je je to třeba i drahý, tak je to absolutně emocionální. Jo. Láska k nějakým značkám. Jo. Já jsem jeden čas nosil takový ty Ralph Lauren, nebo jak se to jmenovalo, toho koníčka. To stálo 120 dolarů. Přitom košile bez toho koníčka stála 18 dolarů. A jako stejně jsem si kupoval toho koníčka za těch 100 dolarů. Nesmysl logický, absolutní nesmysl, hmm. ale máte emoční pouto prostě k té značce. Jo. Tak, no. Davidson. To je stejný. Harley Davidson, to si lidi tetujou jako prostě na svý tělo. Bylo tohleto uvědomění, a teď vím, že jdeme, ho, jdeme hmm. hodně do osobních věcí. Bylo tohleto uvědomění, to, co změnilo ten mindset, když si představím tu vaši kariéru. vrcholový management, opravdu Bill Gates, Charles a podobně. A teď přišel ten down. Přišlo to období, kdy člověk musel zvádnout ty nejtemnější hmm. měsíce bylo tohleto, o čem jsme se teď bavili, to, co člověka dostalo zpátky na nohy? Hmm, no, v zásadě ano, jo. Protože on, on, on to byl nějaký jako postup, postupní hmm. a já jsem se opravdu, teďka řeknu, vošklivý slovo, choval jako debel občas, jako A to tak bylo, jo. Hmm. Ne, teďka nemyslím pracovně, hmm. ale k sobě, hmm. Sám, hmm. jo. Hmm. Protože to tělo, ta, ta hlava a to tělo jsou pro Dokonce je kniha, která se jmenuje Body Keeps the Score, jako tělo uh, udržuje score, jo. A mě to tělo jako dávalo prostě signály už na podzim v tom roce 2011 jsem byl párkrát na kapačkách, že prostě jsem měl žaludeční problém. Jsem říkal, ne, ne, nebude mi 50, tak musím víc běhat a takový, mm -hmm. jo, jako s fyzičkou přerazit. No a pak jako to přišlo, to bylo v podstatě stejný na týden, jako ohromný, jako deprese, úzkosti, tři měsíce doma, o 38 zubů, díval jsem se jenom do stropu. Mm -hmm. A teď proč jsem se choval hloupě? Protože kdybych tehdy Šel třeba za tím Cyrillem hešlem, jo, můj přítel dobrý, tak vlastně uh, si myslím, že jsme to mohli zale odléčit jako ambulantně. Jo. Jenže ta deprese pokročila tak daleko. jo. Já vždycky říkám, dejka všem lidem, když jste v jámě, tak nesmíte dál kopat. A já jsem další tři měsíce kopal tu jámu. No, takže byla hodně hluboká a mm. oni pak nevěděli, v podstatě, když jsem se dostal do toho blázince, jako co se mnou. Jo, mm. fakt asi zabrali čtvrtý antidepresiva a Cyril říká, ty a Kopecký herec, Miloš Kopecký, nejtěžší deprese mý kariéry. A bylo to těžký. Jo. To, to bylo těžké, že vy si sáhnete absolu na absolutní dno a problém deprese je ten, že vy ztrácíte naději na to, že se to změní. Tohle je důvod, proč lidi spáchají sebevraždu. Paradoxem deprese je to, že ta část mozku ta amygdala, která vás má chránit a ochraňovat život, tak tím, že ona to přehání, vy nepřemýšlíte logicky, ona vám streamuje, dává dohromady negativitu a, a pro vás už je to tak neudržitelný, že ty lidi si často sáhnou na život. Jo. Já si myslím, že to je špatně, ale rozumím jim, protože jsem v té situaci taky byl. Já tomu rozumím, jo. protože jsem chtěl udělat to stejný, jako Jo, mohlo být, že, že tady ten podcast by vůbec nebyl. Já jsem to říkal, že vlastně od 50 let, vejš, to se mi stalo, že mi bylo 50, je každý den pro mě nový bonus. Jo. Ale prostě stalo se to, můžu si za to sám, protože já jsem dělal práci, kterou jsem miloval, ale neodpočíval jsem. Jo, jako neodpočíval jsem a když ti ostatní mi říkali, hele to se nedá vydržet, jak ty jedeš, jako prostě, jak jsem říká, ne, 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 to tím sportem a tak, jako, a, a to jo, no a tak, pak se nějaký ty antidepresiva jako našli, dostal jsem se z toho, pak teda poměrně rychle, to byly zase z toho sportu ten tuší kořínek, že v podstatě během měsíce se to úplně celý zhouplo, a, jako kdo, do dobra, jo, prostě. Ale co tam bylo ještě tím spouštěčem toho, uh, toho že to šlo? Uh, takhle. Uh, oni našli nějakou tu chemii, nějaký ten antidepresiva, hmm. který jako zabrali víc, jo. Prostě. Já jsem... Co oni udělají, pardon, co, no. co to antidepresivum udělá, co ono jo, jasně, slumí? Jasně, tak. Správná otázka. Vy v té depresi máte v podstatě vycucaný mozek, takže to mm -hmm. negeneruje serotonin, ty, ty hormony štěstí to negeneruje. Jo. A de facto ta amygdala, všechno vlastně, co vidíte, tak je negativní. Jste podezíraví ještě. Jo. Mm -hmm. Že cokoliv vám lidi řeknou, tak začnete vyhledávat jo, mm -hmm. jako souvislosti a tak. A čím je člověk chytřejší, tím větší kraviny, ta opice prostě. Jo Jako, prostě, chtěl jsem říct horší slovo, ale nebudeme ten podcast tady. Jako to protože se to nemuseli vypípat. <laughs> tak, jo, jako. takže, takže t, takhle to je, jo. A e, to, co, to, co ono se potom jako stalo, jednak ten našli nějaký antidepresiva. Co bylo důležitý? V tom roce 2012 na jaře začalo velmi brzo jaro, začalo někde v půli března mm -hmm. a bylo třeba 6 týdnů, že bylo pořád sluníčko a tak dále. A světlo mm -hmm. a slunce jsou velmi důležitý na to mm -hmm. se vracet zpátky do té do hry, jo, jako... Potom další věc, která byla moje žena, je jako taková tuší, jo? <laughs> je, jako, je tvrdá docela. A ona nikdy... Eh, Ona se se mnou nikdy nebavila o tom, jako tady je blázinec a tohle, mm -hmm. ale furt plánovala, kam pojedeme na dovolenou, co budeme dělat a tak dále, jakože se nic neděje. Mm -hmm. A tohle paradoxně, ačkoliv já jsem tomu nevěřil v tu chvíli, tak ale ono to tam padá do toho podvědomí, mm -hmm. protože podvědomí nerozlišuje, jestli je to pravda nebo ne, prostě to tam padá. Jako. A v momentě, kdy se to trošku zlepšilo, tak to jako vyjelo nahoru jo. a to mě pomohlo. Pak takový zážitky, to jsou takový jako střípky, jo já jsem si prostě jednou, to mě pustili, ale furt to bylo takový jako domů, ale ještě to nebylo, ještě to nebylo úplně stopro. A teď jsem si prostě otevřel notebook, jo, a teď říkám, ježiš sedm tisíc nevyřízených e-mailů. Jako a normálně jsem začal 400 e-mailů každý den. A ty a u toho jsem brečel, jo, protože to bylo většinou od lidí, že mě přáli, abych se uzdravil, mm -hmm. a co jsem pro ně znamenal, takový, jako bomba, jo. Můj šéf třeba Jean-Philippe Courtois, který je teďka prezidentem pro Microsoft, pro, pro Microsoft tak uh, mě napsal rukou, krásný dopis byl s Gatesem na nějaký meetingu rukou mě napsal krásný dopis, jo, jako. Uh, nádherný. tak já jsem si to založil a on byl teďka nedávno, asi dva nebo tři roky naspátek, byl v Microsoftu 35 let a oni chtěli, abych něco hezkého o něm napsal. Oni nevěděli, že ten dopis je. A já jsem zveřejnil ten dopis. Nah. Prostě, je to, jako, to bylo takový strašně fajn. A potom vlastně jsem bral asi pět let antidepresiva, ale už to bylo to. Jo. A to co, to, co, jako bylo na tom zajímavé, že ze začátku já jsem jako říkal, jo, zaplať pán, můžete za mnou a tak. Ale teďka já úplně jako z radostí se k tomu vracím. A jako uh, vysvětluju si jako sám pro sebe ty věci a mě to dalo strašně moc porozumění toho, jak funguje ten mozek. Jo. Protože jako samozřejmě, že sportovec, který prohraje ve finále Wimbledonu, tak nemá jako hlubokou depresi, jako jsem měl já, ale má takovou depresičku a funguje to nějakou chvíli mm -hmm. podobně mm -hmm. tohle. A on může se z toho dostat, nebo ona za půl dne, nebo za pět dní a s tímhle tím já i můžu pomoct, jako, protože s tím mám jako dost velkou zkušenost. A, je, a další zajímavá věc je ta, že... Uh, já jsem vyšel z toho blázence a začal jsem o tom mluvit veřejně. A, a, a pon, potom si toho všiml vlastně v, právě uh, Heschel, jo a CD země udělal ambasádora pro destigmatizaci duševního onemocnění, takže jsme s Národním ústavem duševního zdraví mm -hmm. dělali nějaké přednášky a tak dále. Jo. Že to téma už není tabu a to je dobře, mm -hmm. jo, že, že se o tom čím dál tím víc vykládá. Ale samozřejmě ten tlak na, ty, na lidi je ohromný a myslím, že ta výchova už musí začínat někdy na základní škole, jo, že prostě mm -hmm. aby, aby ty děti věděli, jak ten mozek funguje, aby je to nepřekvapovalo, jo? že prostě něco, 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 takového tady je, aby, aby mu měli zacházet, říct si, aha, tak to je ta opice, teďka jsem byla nervózní jo? a teď mám dělat tohle, tohle, tohle. A proto my děláme třeba ty dětské semináře, tím prošlo asi 10 000 dětí, kde už jako sedmi, 8 lety děti jsme schopni navíc tím správným směrem. No. My máme holky ještě malý, máme dvou a půl tak a pěti letou. Jete, no. A já jsem zatím ve fázi, kdy v rámci toho, že se člověk učí pořád, jak s nima no, komunikovat, ano. jak jí mít příkladem, tak se učím i to, abych je vlastně moc netvaroval. Hmm, to, je, to je dobře. Protože člověk se propisuje hmm. a i když člověk spoustu kamarádům říká, ne, jasně, to každý rodič se chce propisovat, já to dělat nebudu, tak to stejně dělá. Jasně. Protože jaký bude první sport, který budete chtít, aby to dítě dělalo? Hmm. No Logicky bude to to, co máte rád vy, protože k tomu máte vy nějakou emoci. A není to jenom o sportu, ale je to i o celkově projevu toho dítěte. Nejsem úplně za stánce té volnovýchovy, jakože hmm. dělej si, co chceš. To už jsem viděl taky na určitých lidech a vím, že to nefunguje, hmm. protože to dítě v pěti letech pošle maminku někam ano. a to ne. Uh, vidím toho vojáka, který říká tomu dítěti, a tohle nedělej, tohle nesmíš, tohle. A tak vidím, co to dělá se sebejistotou toho dítěte. Hmm. A Člověk pořád hledá tu ideální, chci tít příkladem, chci ti dát volnost, ale má to nějaký limity a hledá člověk to optimum. Je to tak, no. Jinak to je jako zvláštní, protože já, když kouču ty sportovce, tak se snažím dostat zpátky do té doby, když byly děti. Jo. Vysvětlím, proč. Protože to dítě, když je malý, tak je absolutně agnostický k chybám. Jo? Ono, ono prostě jo, jako chybu vnímá, Je to prostě udělá krok, zvedne se, spadne, udělá krok a, a tak dále. Jo? A tohle z toho, když je schopen ten sportovec hmm. jako rychle zapomenout na tu minulost, jo? já nevím, mám třeba Lukáše Rohana, který získal stříbrnou medaili na, na olympiádě v Tokiu, tak tam je to o tom, ten šíleně rychlý, že ta takánojstyka dvě minuty na to má hmm. a teďka, když se dotkne té branky, to je prostě mínus, dvě vteřiny dostane navíc, tak on na to rychle musí zapomenout, velice rychle zapomenout. Jo? Takže je dobrý tohle to mít, a ty, ty děti, to je zajímavé, ty děti si v mládí hrajou s tím, co je baví, prostě nějakou hračku vezmou, hodí do kouta. Takže je dobrý, když jsou ty děti malí, buď si to fotí, když jsou v tom hmm. flow, když jsou úplně jako jo, bez jo, sebe, že, jo. že staví nějaký vysoký komín prostě, jo, ale úplně jako vás nevidějí, neslyše. Jo. jo. A nebo si to psát, protože je, jako pak si řeknete, aha, tak tohle to už a začne vám, začne vám to dávat prostě nějaký kontext, ty hmm. souvislosti, nějakou souvislost dohromady, jo. Říkáte důležitou věc, psát si to nebo si to fotit, protože no. já jsem se přistihl, že se díváte na holky, vidíte občas nějaký flow, ale potom, když se vás někdo zeptá, co vlastně baví, hmm. tu starší, protože tam už to delí prosklíčovat. No tak já řeknu, no strašně ráda maluje. Hmm. Ale to je jedna velká, ale ty další menší, já už jsem tam tolik neviděl. A až to člověk, do opravdu se ještě takhle navnímávat, Učině. tak pak to může klíčovat dál. A je to podle mě klíčový, protože uh, člověk má pokoru k tomu, jak to měl hmm. sám, ale já jsem to měl vždycky tak jako dělej, co tě baví, ale tak nějak jako bez zaměření, hmm. až jako moc volný. Já, já jako jsem tohle nezažil jako úplně od rodičů, protože matka se vrátila, rychle byla učitelka, rychle se vrátila zpátky vlastně učit, ale mě vychovávala pravabička. A jako jeden z těch talentů, který mě v těch testech vyšel, tak byla komunikace. Já jsem pak jako začal přemýšlet, jak to jako bylo, pak jsem si to dával dohromady to, co mě pak řeklo jako rodiči, že si z v, v, v dvou let se nepamatujete. Jo. A ta prababička, protože ona měla vlastně dostatek času, tak pořád něco četla, zpívali jsme si spolu něco, jsme si vyprávěli a tak dále. Takže ona vlastně ty moje komunikační talenty hmm. rozvinula už tak, že v pěti letech já jsem se nestyděl vykládat nějaký vtipy byl hmm. Bylo to úplně v pohodě. Ale přesně o tohle o to jde, jo. Že, že když podle mě se těm dětem jako zavěnuje, ať už je to v té školce nebo kdekoliv jinde, ty, kde je, ty rodiče a tak. A jenom, jenom je trošičku, jako sledujeme a říkáme, aha, tak to by mohlo být tohle, tohle, tohle tak jim to strašně prospěje. No. Že ono pak nastává to období. Já si myslím, že ten chleba. Děti jsou extrémně zvídaví a proto jsou kreativní. V 6 letech 98% dětí, vysoká kreativita v 25%. Jo. Protože té kreativitě předchází ta zvídavost. A podle mě ten zlom nastává tehdy, kdy to dítě je třeba v 90% věcí fakt jako nadprůměrný, v 50% třeba je, je nejlepší ve třídě, ale my se soustředíme na těch 10%, hmm. který mu jako nejdou. Jo. A pořád říkáme, Pepíček je stejně lepší v tomhle. Je tak okay. ty děti je začnou nenávidět, tady ty takzvané příklady hmm. prostě, jo, jako. Ale to moc nepomáhá. Já si myslím, že, to je, že je to tím porovnáváním, jo, prostě. A že, že, že tímhle se pak tak startuje právě, co si řeknou ty lidi, když budeš mít jo, jednu prostě dvojku. Jo. Já si pamatuju, že jsem, měl, že jsem se do 15 let bál číslit se dva někde na baráku. Prostě. Mm -hmm. jo? A pak se přišlo že do Microsoftu a tam bylo takový řečení, Druhý místo, první poražený. No a pak v 50 skončíte na prostě. Ale já si já to můžu sám, jo. Jako. Je, ale Tohle je to je na vás líbí. Ale že vy to, to dokážete nebude. vstáhnout, že já. Spoustu jo, spoustu jo, jo. lidí řekne, a ale, doba ale vždycky to tak nebylo. Něco. Já, si myslím, že, já si myslím, že to tak nebylo. Že ve 30 jsem byl mačo, hmm. jo, pak se to jako zlepšovalo, hmm. nebo ne, mačo, ne, k ženám, nebo ne, ale takové jako. Jo, jo takhle to je prostě, jo, takový ten hodně americký styl. Pak se to zlepšovalo, a pak když jsem dostal tu ťavku jako před těma 12 lety, tak teď si myslím, že jsem takový jako vyrovnaný člověk a že prostě vím jako pro a proti a co mi jde, co mi nejde a tak a je to v pohodě. <laughs> Pojďme ještě na závěr pozvat lidi na vaše kurzy, hmm. protože vy těch kurzů stačí, aby se člověk podíval na web a tam jich je opravdu hodně. Tak já začnu, vlastně ty lidi, kteří chtějí sledovat nějaké věci v online, tak jsem na všech sociálních sítích, to znamená, na Instagramu je to IGTV a na YouTube je víc než 200 videí. Dneska, na, na, když půjdete na můj kanál, tak tam to všechno najdete, jsem samozřejmě na Facebooku a i na LinkedInu. Mm -hmm. Potom jsou čtyři knihy česky, dvě jsou teda z toho už v angličtině. Pozitivní lídr, to je takový o tom sebepoznání, pak odemykání dětského potenciálu. To je takový jako návod, jak ty děti co nejlíp vychovat na základě talentu. Pak rodina jako tým, jak rodina může fungovat jako tým. S Pavlem Pumperlou jsem napsal knihu Budování úspěšných týmů. To je zase o tom, jak budovat úspěšný týmy. Pavel byl vlastně kapitán v basketu. Tak a teďka, jakoby ty vlajkový lodě, <laughs> tak je o lidského potenciálu, to je pro dospělí, kde dopoledne já jim vlastně probírám, co to je talent, co to je stres, jo, jako sebe důvěru, o to, o čem jsme se bavili. A odpoledne, protože tam je 15 až 20 lidí, takže to je hodně jako interaktivní, tak se probírají jednotliví lidi, jak ty talenty se dají využívat a tak dále. To stejný se dělá s dětma, akorát, že je to přizpůsobený těm dětem, je to tak zhruba od 8 do 14 let a potom máme ještě to stejný pro studenty, jo, jako dál středoškoláci a vysokoškoláci. Učím ale i další kurzy, jako je osobní brán, nebo budování úspěšných týmů, ale ty, tohle je minimálně jednou, dvakrát do měsíce. Jo. A pak dělám i, když mě někdo pozve, tak dělám nějaký prostě Vstoupení. a tak. A teďka úplná novinka je podcast Máte navíc, než si myslíte, hmm. který dělám na Your Radio Talk s podporou uh, vlastně těch, těch ostatních uh, z toho mediálního domu CMC, z těch ostatních uh, m, uh, médií, a tam si zvu uh, úspěšný Čechy a Slováky, kteří něco dokázali. Polovina je zdarma, polovina je placená, kde vlastně oni, oni říkají to, jak jste k tomu úspěchu uh, v zásadě došli. Jo, jako, no. Takže to je, máte navíc, než si myslíte, takový teďka nová vlajková loď. Je něco, co vás ještě láká? Je nějaký sen, <hý> je nějaká vize, něco, co byste chtěl uh, zkusit vytvořit, nebo už je to jakoby v procesu? No teďka mě, mě, jako láká uh, ta umělá inteligence, jestli by to už sem, se mnou spojili nějaký lidi, že, toho, že mám poměrně velký hodně obsahu, jestli bych s nima šel do nějakého projektu, že by udělal nějakého avatara, jako mě, jako avatara. Což možná, já jsem říkal, že zatím ne, že si to musím rozmyslet. Ale to je jedna jako věc, ta umělá inteligence. Jo, já to nějak používám, mm -hmm. ale já mám kamaráda, který ho koučuju, a to je vlastně na Stanfordu člověk, který má na starosti to, co Stanford prodává nebo nakupuje, co se týče umělé inteligence. Jeřek, Pano se jmenuje, jo, a jako ten, teď jsme měli nějaký rozhovor spolu a je to úžasný, co, co tam dělá. Takže ta umělá inteligence. A potom během covidu my jsme natočili vlastně online ten můj kurz, je to moc hezký v angličtině. A to teďka začneme marketovat po celém světě, protože já mám kamaráda Michala Kyselicu, to je přítel Petr Vlhový, což je jedna z nejlepších lyžařek na světě. Mm -hmm tak s tím jsem to dělal, že on, on dělal dělá s Robinem Šarmou, tak s tím jsme udělali ten kurz a teďka to bude Marky, takže to jsou takové dvě, dvě, věci to, no, které mě, mě, mě lákají. No a pak samozřejmě ta klasika, jo, protože já zatím, že jsme, jsem měl ve finále Wimbledonu um, Nikolu Bartuňkovou jako juniorku, Teďka uh, Honzukum státa ve finále Ostren open, tak do se to už někdo musí vyhrát, je nějaký ten. Granco. A bude olimpiáda vlastně teďka. Takže hodně, hodně dělám s olimpionikami, aby se jich tam co nejvíce dostalo. Vy sebe máte hromadu talentů, ale kdybyste měli vypíchnout jednoho a tím samozřejmě neurazíme nikoho hmm. z ostatních, ale někoho, kdo byl jakože extrémně výjimečný. Někoho, když se řekne výjimečný talent, tak vlastně bez přemýšlení člověka napadne tohleto jméno. Sport anebo sport, business? Sport. sport. No tak já s Honzou státem dělám vlastně třetí měsíc, jo. A to je kluk, který je velmi rozvážný. Má jako 196 cm, takže tvrdej servis, všechno. On jel poprvé na větší turnaj nějaké a dostal se tam do finále. A způsob, jakým, já prostě jsem byl absolutně, my jsme byli v kontaktu na tom ostrém úplně každý den, jo. A vlastně bylo to vždycky, hele, uhrál si, co si uhrál, pro mě už, když se dostal do druhého kola, super, Honzo, jo. Dojdeš tam, kam dojdeš. A on zase porazil dalšího. Pak hrál na tři sety s nějakým, jo. Odvracel tam setboly a tak dále. Takže velice silná hlava a velmi rychle ty věci absorbuje do sebe. Jo. A to si myslím, že je jeden jako z lidí z těch, z těch jako mladších, který jsou, tak je prostě úžasné. Jo. A potom, potom, určitě jako můj vlastně první sportovec byl David Svoboda, tak taky jo. David prostě je jako velký bojovník jo, a navíc on má talent i na různé jiný věci, jo? protože on byl on ve Skardence. Business. business, jasně. Jo. Jo. Takže jo, že i mm -hmm. že, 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 že po tomhle z tom začal. Jo? Ilča Burgrová, bývalá kapitánka nároďáků v basketu, úžasný. Teďka taky dělá spoustu věcí, byla na mateřské a dělá spoustu věcí v té sportovní diplomaci, jo? že zase navázali, tomu se říká ta duální kariéra. že mně se líbí, když ti sportovci skončí, že prostě jdou a využívají mm -hmm. to, co se naučili v tom sportu i v tom normálním životě. Je tam ještě nějaká meta vaše osobní. Je, já si myslím, že vy jste hodně cílový člověk, nebo respektive, že když máte tu motivaci, tak se proto dokážete utrhnout. Chápu, že tehdy to bylo asi ve velkém extrému, ale i dneska, i kdyby to mělo být, že je teďka únor a v březnu bude půlmaraton, tak stejně tam budete mít nějakou věc, na kterou se budete těšit, protože díky tomu se ráno donutíte vstát a půjdete běžet. Může to být sport, může to být biznis, může to být cokoliv. Já mám třeba, jako, že, já dělám ze spoustou lidí z biznisu, s vrcholovým manažerama, který koučují a tak dále. A těší mě, když oni se posouvají dopředu. Třeba Petr hmm. Krutil, slovenská sporitelná, slovenský sporitelný. Prostě to je, je jedna tam asi, jako, když ne, nejlepší, jak jedna z nejlepších bank vůbec tady v tomto regionu, on je fantastický. Zvolili ho jako nejlépe komunikujícím manažerem na LinkedInu tady v tom regionu, takže to, tohle mě dělá jako mm -hmm. ohromnou radost. Ale já sám to mám takže že já jdu po nějaké cestě a na té cestě jsou nějaký mylníky. Jo. Já jako, protože nebezpečí toho, když máte nastavený nějaký cíl, že když to dosáhne, tak a teď, teď jako co? jako? Jo, prostě ne. Já to mám tu cestu a tam mám ty milníky a po ní jdu, jo. Naštěstí, jako, protože já třeba ve sportu mám 32 vrcholových, který jsou v sedmi zemích, převážně to jsou jako Češi a Slováci, který jsou třeba v zahraničí, ale mám z pěti zemí vlastně, jakoby sportovce, jeho dalších, no. Takže my, jako každý den někdo soutěží, nebo skoro každý den někdo, dneska soutěží dva zrovna, jako jo, prostě. a, takže když někdo vyhraje, tak zase někdo prohraje, jak to myslím, jo, jo? jo jako. A, a, ta, a tak to je prostě, jednou seš dole, jednou nahoře. Jo. A já těm sportovcům třeba říkám, ty nemůžeš hrát s těma kartama, který by si rád měl, ale musíš hrát s těma kartama, který máš ten den. Ty musíš hmm. vyhrát, když prostě chceš být jako Djokovic, tak musíš vyhrát, i když si hráš na 80%, tak musíš vyhrát s těma svými 80 a protože každý den nebudeš na 100%. Tak jako. Okay. Pane Milfajte, děkuji moc za váš čas. Já děkuji za pozvání. Že to bylo energetický, energický, energetický, <laughs> energetický. pro lidi, kteří řeší talenty, tak jsme dali návod, hmm. jakým způsobem se na ty věci dívat. Jestli jsme někomu přidali sebevědomí, nebo jsme mu trošku pomohli, snad, aby jo. byl sebe, sebevědomější, tak ten dnešní díl měl rozhodně smysl. Díky. Tak jo, díky. A to je z dnešního dílu vše. Díky všem, kteří sledovali tady na YouTube a díky všem, kteří s náma pokračují na Patreonu. Můžu vám slíbit, že to, co tam teď uslyšíte, tak bude mít velkou, velkou hodnotu, protože se budeme bavit o sebevědomí a o konkrétních typech, jak ho zvýšit, jak ho zlepšit. Mějte se krásně, užijte si dnešní den a tady je malá ochutnávka, na co se v Inspiru na Patreonu můžete těšit. Když nemám to sebevědomí, těžko se mě budou vůbec ty talenty hledat. Jak ho získat? Mm -hmm. Takže je to o sebepoznání a o tom zpracování té minulosti. Mm -hmm. jo. A teďka, proč vlastně tak málo lidí si sebe důvěřuje? Je důležité, co si do té hlavy pouštíme. Ro rozhodně. Ten mozek funguje takhle. Vy předvídáte na základě toho, co jste prožili. Jo. Teď to řeknu vošklivě. když si do té hlavy ukládáte sračky, hmm. tak nemůžete čekat na výstupu sachrdo ze šlehačku. Kdybyste mohl ovlivnit školství? Dneska podle mě, a dělá člověk cokoliv, tak musí být dobrý v tom, co dělá. No nejlépe, když to miluje, to, co dělá. Hmm. Ale musí ukázat ostatním, že v tom je dobrý. jo.